Žiju. Ahojte. Vítám na slunečním videu a v dnešním videu si můžete všimnout, že tady mám na pečovákové špejly. A mám ho tu špejly na něm jednou a naposledy. Protože jako... Já bych tam jinak neměla, jako mě to fakt hnustý, jo. Ale jako ten pečovák je pomalu větší než můj prst. Ten menší než můj prst. Jako... Ten pečovák je strašně cute, proto s ním natáčím. A nechce se mi to zaostřit. Jako vždycky mi to moc provokuje. To je prostě po strašně dlouhý video s pečovákem. A jako kdyby na schvál, se mi to musí vždycky rozostřit. A jelikož je to video s pečovákem po strašně dlouhý, tak jsem se rozhodla, že vám natočím moji kompletní sbírku lopasa. Já vím, že už jsem vám jednou ukazovala, ale od té doby mi přibyly další pečováci a asi si rovnou spočítám, kolik jich mám a pak tam se budu 2 hodiny skládat. Takže asi se můžeme rovnou vrhnout na tu čokoládu. Já jsem zvědavá, kdo to chci všechno poskládat. Je to trošičku víc, no. Ale tahle ta beruška je mega cute a mi se strašně líbí, iž berušky nesnáším jako pečovák, chápete. Ale tohle je prostě tak boží, tak hrozně cute, prostě úplně boží. A to je střední. Nebo ta perská kočka, jo, to je taky úplně boží. Nebo třeba ta verliba, já se verlibu úplně nevidím, ale to je cute a nevím, proč mokrá. Nebo to jsem křešil. Tak křešky nenávidím. Nebo já nevím, co to je. Nebo třeba... Nevím. Jo, třeba tahle se opice, jo, který taky opice nenávidím. Nebo třeba ten panda, ten je taky úplně boží. Nebo tahle se krysává, počkej. Hrozně moc. Nebo ta kočka, ta je úplně boží. Prostě je jich hodně, no. Asi se první vyhrneme na to, co nehejbou hlavou. Nebo třeba taky ta je štěrka, jo, ta je taky hrozně roztomilá. Já už fakt musím přestat. Tak teď přijdeme asi na takový ty zvláštní pečpáky. Taky ten ten já nevím, co to je. Já jsem šla za tátu a ukradla si mu hříšky. A mi se prostě strašně líbí. Jak ty střední, i ty malinký, nebo ty střední ze starý edice hýbaly prostě hlavou, jo. Já to prostě nechápu, proč to nedělají doteď. Kde je ten pes? Tady byl, jo, tady, jo, tady je hnusný. Nevím, jestli tady mám teda všechny, ale mám tady teda tyhle sice nejvůbec hlavou. Nemám teda žádný fik, ještě na to se toho mám od sestřenice a je to prostě úplně unikát. Prostě to nemá chybu a mně se to hrozně líbí. Tak mám toho odloň, že to není fake. A pak mám ještě fakt ten z krámu, který u nás stojí asi 30 korun, ale jsem je taky sundala, zlavala, špatně se jim nedala. A tyhle z ty fake mám teda 2. A jinak žádný fake nemám, ještě tady mám tohle z to zvíře. Ty malinký a střední, co nehejbou hlavou. Či jsem zapomněla na tohle z toho jezevčíka, ten taky není fake. Tak teda ty střední, nevím, jestli jsou teda zase všichni, nevím, ale mám jich celkem dost, ty malinký. Pak mám ještě jednu takovou kožičku, ale to tady momentálně nemůžu najít. Střední, který hejbou hlavou, tím nemyslím třeba jenom tyhle cty, jo, ale třeba i ty menší, jako je třeba tenhle datel, nebo já nevím, co to je. Opět, omlouvám se, tady nejsou štíšní, ale prostě... Ta špejle. A pak ještě tenhle křeček, to taky počítám jako středního, tak nějak. Mě jdu vysvětlit, proč jsem zakradala ty draky? Dejme tomu kočky. Ty je člověk, který si tohle z toho může splít s kočkou. Zase našla jsem dalšího z nehybací hlavu a tohle to stane něco a hrozně se mi to líbí. Protože to je z cukrový edice a má to růžový zadek. Dejme tomu, že tady mám asi všechny. PS, třeba pro Lps Wolfie, tahle ta kočka není fake. Viděla jsem ji u několika youtuberů. I tak, že to mají kolečky v očích, nejenom ty kytky, nebo co to je. Takže fake není, tak mimochodem. A taky se to nemůžete na zpětce, protože to tam mají to, co to mělo přede mnou. Je ze včíty? Bobři? K čertu s tím, jestli je to bobr nebo ne. Ukři. Kástem. Pravej. Ne, tady mám další bobra. Já prostě můžu přejít do toho králíka. Zase jsem zapomněla na tuhle tu perskou kočku. Je tomu koloušek. Pletucha.
něco, co to prostě je a já nevím, co to je, ale prostě je to, je to prostě dokonalý a říkám tomu žužu. Opět našla jsem dalšího středního, který já teda považuji, to je to vlastně křeče, který má hrozně dobrý výraz. Tak já při matice. Veverky, počkat. Verčišti, tohle je rainbow, tohle je vodůvka. Zase nějaký prostě něco, co, prostě tady jsou věci, které už prostě to. Oh yeah, našel jsem dalšího bobra. Takže první řada je nějakých věcí, jinak tenhle ježek je opět mega boží. Liotas. Tenhle média je boží. Teda poslední, a prosím vás, napište mi do komentářů, co to je za zvíře. Psi, bulldog je prostě ty všichni zácní a prostě prostě psi. OK, můžu se vrhnout na počítání. Jedna krabice naplněná a jde se na druhou. OK. Takže v finále mám 103 lopasy. Tamhle je všechno, můžete vidět, jak jsou tam narvaný v těch bednách. Úplně tamhle jedna, tamhle je druhá. Tam tady byla narvaná, prostě úplně všude. A mám jich teda 103, přesně 103 i 100 kočičkou, takže jako fakt, jich mám celkem dost. A jako vím, že to pro někoho je ještě málo, že třeba někdo má třeba mnohem víc, ale pro mě je to hranice, kterou jsem chtěla dosáhnout už od minulého roku, co sbírám LPS. Ano, už je to jeden rok, co sbírám pečopáky. Je to neuvěřitelná dlouhá doba, že za tu dobu a prostě to neskutečně jsem nazbíral za tu dobu 100 LPS. A mým snem byl sbírat 50 nebo 60 pečopáků a já jich mám rovnou 100, tak no a vlastně 103. Ale když na to zapomenu, tak budu říkat prostě 100 plus LPS. Ne, nějak jsem nepodváděla, kdybych mohla vám to natáčet, tak vám to klidně natáčím, jenže mám vybitý mobil a chci, aby se mi nabil do té doby, než ho zase celý vybiju. Takže já doufám, že vám to video a u dalšího videa. Čauky! Bye!